Asi se ptáte, proč jsem vlastně na záchodě. Není to nic nechutného, ale moji křečci tady vlastně chodí. Tady aspoň se proběhnou, je to docela velký záchod, protože my máme hodně velké místnosti a oni by se mohli ztratit. Můj kuky už se ztratil, ale já jsem ho po roce našla. No, po roce, možná po týdnu, no tak, ok. A já pro mě krásné křečky, jo. A že jsem neřekla, že mám nového křečka a to je mafínka, nebo mafín, teď to se to neví. A je to ještě malé narozené mláďatko. My jsme si to koupili. Jedné paní, je to takový malinký křeček a je to úplně taky, ale to my tam zajeli, jako to není od hnedka, prostě to je prostě je to, nevím to říkat, prostě jsem už mám hodně dlouho, už ho mám tak měsíc toho křečka a můžeme jít se ukázat, že první zvířatko to bude mafinka. Takže tady je ten krásný křeček, dívejte na něho, je také malenké. No, tak se proběhne. Tady prostě se proběhne. A tady asi vidíte. Pojď sem, pojď. Aspoň se proběhnu a někdy jim tady dám hračky třeba. Jo, teďka se tam patím, pojď sem, mimi. To je dubka. Ale prostě tady mi nechodí, jo, tady jsou věci, tak tady nedopadá dobré. Já vám hnedka ukážu, vidíte? Vidíte? To je skutky, nevím, jestli to vidíte, ale... Ne, pojď sem. Tam je nenáz. Ne, to je nenáz, myslím tě, jo? Pojď hodný křeček, to je nenáz. Come on, nope. Pojď. Vidíte skutky. To ty ulejzeš. Ty jsi dubka. Pojď. Tady mám už ukázat kukyho. Pojď. Ne, buď. Já vždycky tady na minutu pustím. Mně se to bylo prostě zvukou za mobil. Pojď. Hej, duba. Jde zlabis. Pojď se hýbat. Ne, buď. Tak, šikovná. Juhu, to taková sladká, juhu, kutí. Tak, ukážu. Tohle je můj druhý křeček, kutí. Kam myslíš, že jdeš? Ne, kutí, come on, kutí. Kutí, papa? Ne, kutínka, tubka, pojď a ukázat na kamerku, tak. To je můj druhý křeček, to je to kutí. Je to takový bílý křečůjda. Ježiš, ona lze na mobil. Kuky, pojď je radši, pojď, teď spadne na tebe a co se stane, pojď. No. Hej, ale dej si pozor, já tady se nelze, tady je zákaz. Čekaj, jsme mluvili. Kuky, neboj. Kuky. Kuky, pojď sem, okamžitě tady půjdem. Ona mě ještě nějak už by posla, ale ona myslí. Kuky, proč mě hříšeš? What the fuck? Kamu, jde si? Hej, kamo, nekousi mi nohy. Kamo, ten kraček mi prostě musí hřívat nohy. Prostě to je pořád, prostě pustí mi A kuky prostě kouše ponožky, nevím proč se to jako má být u křičku. Napište do komentářů, proč mi ona je hodná, ale... Já opět musí říct, ale co se děje, kukínku? No, je taková krásná, ona je taková bílunka. A dubka, co je s tebou? Kuky. Kusek vám na kameru, pojď. Ona je tady, kuky, si vidíte? Kuky, že? Kuky, máme to tady na kameru. Ale Mr. Cookie. Já jim říkám Mr. Cookie, nevím proč. Ale dneska lidi přijde klet. Natočím druhé video. S křečkama. A kuky se líže. Jo, a ještě jsem chtěla napsat do komentářů, proč ten křeček. Jako, asi to je normální, já jsem dělala křeček, které se pořád myjou. Jestli nemá nějaké blešky, koupila jsem ji.
ten písek pro kličky na omývání, prostě jako pelní a všechno. A jestli chcete, tak natočím video i s klecmi. Tady vidíte Kuky. Počkej, Kuky, pojď. Ne, ne. Hey, come on, Kuky. Kuky, pojď. Hey, ona má potřebu hlízet, že nehlíže, prostě v porožky. A to je pořád takhle. Kuky, pojď. Chceš mi... Tak. Aby si chtěla mi pach, když jsem tu já, pojď, já jsem měla to i druhého kračka. Pojď, Kuky. Ona se pořád drbe, Kuky, prostě. Kuky, pojď. No, důl. Ne, Kuky, pojď. Kuky, pojď. Tak, hej, Kukyňa, ty jí zlobíš. Pojď. No. Hej, Kuky, kam myslíš, že jdeš? Než půjdeme do klecky, to bude to vidět mistr Kuky. Takže to by bylo všechno, dejte like a odběr a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.